Jedete ulicí k Běchovicům. Odbočíte doleva, na ulici k Dubči. Ulice se vlní. Vlnění ulice se mírní. Ostrá zatáčka doprava. A přesně tady v Praze Kolodějích najdeme autobusovou zastávku pod Oborou. Nástupiště jsou umístěná vhodně před zastávkou, takže se autobus může do zastávky dobře najet. Východní nástupiště ve směru z centra je úplně obyčejné. 4 betonové panely, označník a opodál uzdí jednoduchá lavička. Střížka tu není, ale to ani nevadí, protože zastávka využívána převážně pro výstup. Opačné nástupiště už střížku má, a to jako součást vodohospodářské stavby. Nevýhodou stavby je určitá sklíčenost v zastávce a tak nízká kapacita, ale přestože je to nástupiště využíváno převážně jako nástupní, se to s využitím přehánět nedá, jak už napoví charakter zastávky na znamení. Zastávku obsluhuje zeskalky linka 111, která v Kolodějích končí, a její sestra 329, která pak pokračuje do Škvorce. A navíc jsem zabloudil linka 269 z nádraží u Říněves do Běchovic a Letňan. Krásu zastávky tvoří kromě přírodní vodní nádrže ve směru silnice také všechno ostatní okolí. Žádná ulice pod Oborou v Praze neexistuje, takže musíme předpokládat, že název utvoření přirozeně podle Kolodějské Obory, která se nachází za řadou domů na jih. Při půlhodinovém intervalu 111 se o zbytečné zastávce hovořit nedá. Je moc hezká a tak vychází 62%. Pak pokračujete přes most nad místním potokem kolem Obory.